Zdravím vás, přátelé. Vítám vás při sledování dalšího dílu našeho YouTube kanálu, který je zaměřen na kovařinu. Mé jméno je Roman Pauš a dnes bych vám chtěl ukázat, jakým způsobem se dá vyrobit voluta, ať už secesní nebo barokní. Na volutu budete potřebovat přípravek a o tom si také povíme v dnešním videu. Takže pojďme na to. Před tou výrobou začínám vždycky nákresem. Tady si to nakreslíte v nějaké životní velikosti, nemusí to být na milimetr přesně. Když děláte víc výrobků stejných, tak doporučuji udělat si na to přípravek. Já ten přípravek jsem si udělal z pásoviny, je to pásovina 20x5 mm a začínám od toho kraje. Na tom kraji je potřeba, abyste měli trošičku ostřejší začátek. Možná moje takové doporučení, na začátku si klidně udělejte klín, aby se vám to trošičku líp ohýbalo potom v tom přípravku. Mně stačil tady ten náběh vlastně tupý, takže jsem to nepotřeboval, ale pokud budete dělat nějaký ostřejší voluty, tak určitě už to bude stát za to. Tak, na ty větší obloučky používám vidlici nebo vidličku. Je to takový přípravek, který vlastně zasunete do zápustkové díry v kovadlině a páčením ohýbáte. Ta vidlička je velice dobrý pomocník, protože když děláte ten tvar, tak z vrchu na něj krásně vidíte a máte ten tvar po celou dobu výroby plně pod kontrolou. Když to budete dělat vlastně na tom trnu té kovadliny, tak ne vždycky se vám to bude ohýbat tak, jak chcete, protože ne vždycky to máte nahřáté úplně na tom správném místě a je potřeba to pořád korigovat. Můžete si to dorovnat, vidíte krásně, kde se vám to ohýbá. Doporučuji tu volutu vždycky srovnávat, protože pak vám to hezky sedí na tom stole. Takže na to nezapomeňte, ať to nemáte nějak do vrtule nebo nějakým způsobem jinak skřivený, abyste s tím neměli potom schlazení pakárny. Tak, jakmile to schladíte, tak bude dobrý to ještě jednou zkontrolovat podle toho nákresu, který jste si připravili, protože tou tepelnou roztažností se vám to může maličko zdeformovat, jo? Tak abyste si to mohli ještě opravit. Teď to samozřejmě přivaříme k tomu stolu. Ty sváry dělejte vždycky tak, abyste se potom při té demontáži k nim mohli dobře dostat. Když budete mít ten svár někde zevnitř, tak tam nedostanete flexu, nic, budete s tím mít trošku pakárnu. U výroby samotné voluty začínám tím, že si konec toho materiálu napěchuju. Je to kvůli tomu, aby se mi trošičku rozšířil, protože na tom konci chci mít takové, jako řekněme, širší zakončení. Pak postupuju tak, že si udělám osazení. Výukové video s výrobou osazení můžete shlédnout na předchozích videích. Je tam trošičku víc podrobností o tom, k čemu se to používá, jakým způsobem na to, abyste měli to osazení tak, jak chcete, takže doporučuji shlédnout. Já jsem zvolil to osazení z toho důvodu, že na tom konci chci mít takovou jakoby kuličku. Jo? Ona to není úplně kulička, spíš to má válcový tvar, ale takhle v tom pohledu to bude vypadat jako kulička. Takže si malinko srazím ty hrany, zaoblím je jakoby a na konci budete mít takový válcový tvar. A to bude začátek té voluty. Začínám tak, že si to dám na hranu u kovadliny. Je dobré, pokud budete chtít mít tu volutu, ten náběh trošičku ostřejší, tak používat volutovník, který vám to umožní. Mně vyhovovalo tady ten rádius, stačila mi na to ta hrana kovadliny. Tak, máme hotový začátek, teď ho zaklesneme vlastně do toho výrobku. Doporučuji začátek toho materiálu trošičku si schladit, aby se vám nerozevíral. A pak už v podstatě jenom nahříváte na těch správných místech a otáčíte kolem toho přípravku. Nezapomeňte nahřát na správném místě, protože jinak se vám to bude deformovat. Jakmile budete mít patřičný počet volut hotových, tak samozřejmě můžete demontovat ten přípravek. Jak jsem říkal na začátku, udělejte si sváry tak, abyste se k němu mohli dostat a lehce demontovat. Samozřejmě zkontrolujte si, jestli se vám povedl ten tvar, jestli to máte tak, jak jste si představovali a tímhle způsobem uděláte několik stejných výrobků. Teď vlastně začíná samotná kompletace celého toho výrobku. Já jsem zvolil tu variantu, že ty součástky k sobě nějakým způsobem svařím
A řeknu, je to nejrychlejší způsob, jak to provést, jinak by se to dalo udělat v jednom kuse. Nicméně ta rychlost je důležitá. Samozřejmě celkový čas na výrobu se odvíjí od ceny a pro zákazníka je cena většinou nejdůležitější. Při té kompletaci doporučuji si to nejdříve nabodovat, protože samozřejmě při chladnutí svárů dochází k nějakému smršťování a deformacím, tak aby se vám to celé ještě neskroutilo předtím, než to svaříte dohromady. Tady je takový finální náhled na to, jak to bude vypadat. Jak jste se mohli přesvědčit, tak výroba voluty nemusí být vždy složitá. Stačí na to pár přípravků, které vám s ní pomohou. Pokud byste si chtěli vyzkoušet, jak vyrobit volutu na vlastní kůži, tak pořádám kovářské kurzy, takové workshopy jsou jednodenní nebo půldenní. Určitě více naleznete na mých webových stránkách, které jsou samozřejmě v popisu tohoto videa. Těším se na vás u shlédnutí dalšího videa, které bude brzy následovat. Mějte se hezky, ahoj! Ježíš, co to děláte?